Sloveso spát. Český jazyk používá dokonavá slovesa a nedokonavá slovesa. Sloveso spát je nedokonavé sloveso. Všechna mláďata spí velmi často. Proč spíš na gauči? Budou tě bolet záda. Já spím, ty spíš, on spí, ona spí, ono spí. My spíme, vy spíte, oni spí. Pro zápor přidáme ne. Nespím, nespíme. Tady spí moje sestra. Ne, teď ne, ale toto je pokoj a postel mé sestry. Tady spím já. Toto je můj pokoj. Minulý čas. Spal jsem, říká muž, spala jsem, říká žena. My jsme spali, vy jste spali. Pro zápor přidáme ne. Spala jsem jen 5 hodin. To je málo. Budu spát ještě chvíli. Budoucí čas. Budu spát, budeš spát, bude spát. Budeme spát, budete spát, budou spát. Dnes budu spát tady, ať chceš nebo ne. Dobře, já dnes budu spát venku. Pro zápor přidáme ne před pomocné sloveso být. Nebudu spát, nebudeme spát.